Jiří Švicer, náš dnešní host, herec dobrý, a písničkář. Dobrý den, dobrý, hned pozdravím. Den. Ano, my si to dopovídáme, milí posluchači, protože Jirka se mě zeptal, jestli jsou nějaké zakázané výrazy. To byla otázka, kterou jste ještě neslyšeli. A já jsem tedy poprosila, že by bylo dobré, kdybychom neříkali úplně zprosté slovy. A slova a to vy už jste zaslechli. Jirka povídá jasně vulgarizmy. Takže Jirko, tím vám odpovídám už teď v éteru. Vulgar, ale tak jako vy asi nepoužíváte běžně vulgarizmy. když pomineme vaší písení, která se třeba celá skládá z pojmenování zadní části těla, samozřejmě. To je ano, ale to je písnička. Jo. Ale jinak asi ale, ale nejste úplně jako, že by, za pochodu vulgární. Jako... Tak, taky nepočítám, že bys to zaznělo z českého rozhlasu. To ne, nebudeme ji pomštět. No, no, ano, jo, to zrovna nebudeme. Ale... Já, já vím, vy jste vybrali takový útahaný. <laughs> no, není to úplně ten můj šálek čaje, nebo kávy, nebo čo. No ale napsal jste to. Napsal jsem to, no, v určitém rozpoložení. No a až to pustíme, tak se můžeme bavit o tom rozpoložení, které třeba způsobí, že se dá napsat i utahaná písnička s rukou Big Bíťáka vlastně, protože tak vy jste srdcem Big Bíťák. No, já myslím, že jo. Hmm. Co to vlastně znamená? Tak já nejsem úplně hudebník, vím, co je Big Beat samozřejmě a vím, co je uh, vtáhaná písnička, vím, co je rok. to ne, že bych nevěděla, no, Pak miluju hudbu, ale co je od vás srdce Big Beat, jak vy byste ho popsal na kresle? A, tak to já vám nepovím, ale určitě to nejsou drahý obleky mm -hmm. a, a luxusní večeře, mm -hmm. a je to spíš o tom… O tom obsahu? O tom mm, Vyšel v té formě. No tak přesto jste musel dorazit na České lvi a trošku se voháknout. No to jo, tak to souvisí s jinou jako věcí. To, se, to jsem si tam teď tak jako jenom přehrála, abychom se od písniček, ke kterým se dostat moc chci, protože je mám moc ráda, k vaší celé kategorii vlastně vůbec, teda celé části života, což je hudba. Nicméně nemůžu to by mi posluchači neodpustili, kdybych nepřipomněla, že jste právě Právě tří máte čerstvého lvíčka českého v ruce. Čtvrtý je v pořadí. Ano, pokud se neplatí. Taky mám ten pocit. Kde je ta vaše smečka? Kam, kam tak teda bych Bíťák si dá českého lva? <laughs> tak do <jdu> takový skřínky. <laughs> Není na krbové ale... řím se. <laughs> ne, ne, ne. My na je to taková skřínka. Je, je teda samozřejmě prosklená. Jsou tam i některé ceny psů. pojďme, jsme, měli závodní psy. Aha. No, vypety. Jeden, jeden soutěžil v tom, jako, jak je krásný mm -hmm. a druhý jak je rychlej. Takže no, taková, taky... jako sportovně, jednou takový mis. Jo, jo, jo. jo, <laughs> jo, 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 mis. jo, jo. A taky, taky párkrát vyhráli. Mm -hmm. Má víc cen ten pes, nebo měl ten pes víc cen, než vy? Myslím, že jo. Mm -hmm. On Ten jeden byl opravdu hezký a ten druhý byl hodně rychlej. Byl? Už není ani jeden. No tak já nevím, kdy to bylo. tak... To už je. To už je. Opravdu, ne, nepovím, nevím, ale v, jako 8 let už hmm. jsou po smrti. A nechtěli jste už potom další? To je ten to strašný jakoby závazek. Hmm. To, ne, nemůžete to zvíře brát, jakože je to hmm. nějaký kus nábytku. Já tohle jsem pochopil, když jsem začal jezdit na koni, že vlastně. Hmm, ten, ten pes, jako, to je, to je jakoby pak už člen rodiny, a, hmm. a odložit ho, když jdete na dovolenou, hmm. nebo to je, je to komplikovaný. A... Takže jste brali sebou, předpokládám, že jste to přizpůsobili jim, nebo se pokud, našel nějaký kompromis? Pokud to šlo, tak samozřejmě. Co to bylo vlastně za rasu? Vypět, no to je takový ten je to, středně velký středně chrt. Středně velký chrt. aha, aha, aha. Takže vlastně ty chrtí závody nebo ty, ty běhací. Jo, ten, ten, ten... ten... Hm. No, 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 takže my jsme se hned v prvním vstupu dostali ke třem zvířatům lev, pes a kůň. Jo. <laughs> Který vám z toho je nejmilejší, ten pes? Nebo ta trumfuje ten kůň? Ne, ne, ne. A ty... to je skleněný, ten lev, že jo. <laughs> Proto jsem se taky ho nejmenovala. Tam se si pes nebo kůň. <laughs> Bylo mi to... Ale možná to mohl být ten lev. A, no jo, ale to je... To... Tam ten pes a kuň, vlastně tam to máte jedno, no. co to je za zvíře, ale ono to má nějaký, vlastně je to okolo života. Hmm. No a okolo vztahu, že jo, i mezi těma zvířatama, máte hmm. možná každý ten pes byl jiný, my jsme měli dva, že jo, jak už tady zaznělo. A ještě mezi těma lidma a já jsem hmm. věděl, čím dokážu naštvat který ho. Jo. Hmm jako pozlobit, jako uklidnit, hmm. ale oni věděli přesně, čím jako naprdnou mě. Napsal jste někdy nějakou písničku o psech nebo koních? Inspirovali vás ty zvířata? Já neznám úplně všechny vaše, já se znám tak ty úplně hitovky, ale... Jo, jedna z nich je na sbírce Kixu, uh -huh. kterou ale to CDčko já nemůžu najít. Oni ti totiž ty práva, já nevím, jak se tak se to mohlo stát, ale skončili někde v Polsku. Někdo, jak bylo BMG Ariola, tak to prostě koupili nějaký poláci údajně hmm. a kde si v Polsku to je, takže, takže vlastně udělat, reedici těchto věcí by bylo hodně složitý. Hmm. Tak myslela jsem si, že s Jiřím Šmicrem se začneme povídat o stařících. Přirozené by to bylo. A my jsme skočili mezi lvy, psy a koně. Dobře, pejsci už nejsou jako. No a co ty koně? Jezdíte pořád na koni? No už jsem dlouho neseděl v sedle a svýho koně nemám, protože vlastnit koně, to... To je to ještě větší dřina než ten pes. No ale hlavně to nesmysl, že si ho koupíte a pak jednu za měsíc tam jdete hmm. a je to na papíře váš koně, hmm. ale není. Pojď, on vás ani nepozná. Hmm. To je jasné. No dobře, ale neuzavřel jste to. Ne. V tomto směru jako e, nenastal věk staříka, že nechcete na koně. Prostě až to půjde sednete na koně. Ne, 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 to, to vůbec ne. Já se na to léta chystám, ale ono to strašně utíká. Mm. Já mám pocit, že vaše cesta ke koním, e, aspoň pokud jsem se dobře dozvěděla, byla tak trochu jako cesta na jeho západ. Je to tak? Ano, ano, já jsem se <těk> toho, jedno, jistě, já jsem se tomu vyhejbal. Protože kdy na Damu jsou, tam je kurz jízdy na koní, A Vy jste jo. se mu vyhýbal, vy, vy koňák, z mého dnešního pohledu jste se bál. No, nevím, ale připadalo mi to zbytečné, takže já jsem se tomu vyhnul. Tomu. Uh -huh. No a pak přišel tenhle ten film, no, kde jsem měl dělat teda jako zdatného jezdce, uh -huh. kovboje. No a, a tam jsem dostal teda zabrat, během 15 lekcí, ty se se mnou vůbec nemalovali, ty mě se byli, chtěl naučit se pracovní klus, že jo, žádný vysedání. No, oni mají to o... jiná jízda, že jo, ten klub ano, ano, ano. Tak. Sebrali mi třpeny, ale my jsme na tom byli vlastně ty čtyři koubojové, jsme na tom byli všichni stejně, kromě snad podhůrskýho. Hm. A nebyla to naopak výhoda, že jste právě neuměl nic na tom koni, že tudíž jste se nemusel odnaučovat vysedávání, Víte, co? myslím, že když člověk jen tabula Rozumím. rázá, tak Rozumím. se lépe píše. Dobře, no ano, v tomto ohledu ano. Mm. To jste točili na Kavkaze? No, proto... tam byl v kopřek jezera, že mm. uprostřed. A to vzpět krásné, že vy jste na koni jezdil? No, to byl i můj Ně... dopravní prostředek na plac. Fakt. No, no, no. Že vy jste někde spali, vy jste sedl na koně a dojel jste si na natáčení. Na... Ano. To je fantastický. A Zároveň byl to kůň, na kterým jsem točil. Tak to vlastně tam musel být velký vztah s tím koněm, ne jak jste říkal, mít koně někde na papíře. To no, tam musel vzniknout vztah přece. No, jistě. Určitě, on, on by byl schopný i mě kopnout. Já jsem... To je dobrý vztah. No, ne, protože já jsem mu vždycky, když jsme přijeli do tábora, tak jsem mu nasypal že, nějaký to zrní hmm. a to a jednou jsem mě ujela ruka a. Nasypal jsem moc velkou hromadu a tak jsem mu chtěl ubrat. No, to jste se dovolil. No, ale to teda mě naznačil, že takhle teda by to nešlo. Je. Když už je to jednou jeho, tak je to jeho. A už se točil zadkem, tak jsem zdrhal. Tak, no, tak. Oj, jasné, jasné. Nebylo vám líto, když potom natáčení skončilo? Já, myslím, že jste citový člověk, vazba k psům, jako je to cítit. Nebylo vám prostě líto, že ten kůň nemůže jít s vámi? Nebo tohle umíte brát profesně, že hotovo? Kolega Ale, kůň odchází. Tak. On. Mus, nespomínám ne. si, takže a, asi, asi, jsem ne. Ta, asi ne. Takže asi ne. Já jsem u vás slyšela, že vy jste třeba i tak, tak si svobodný, že jste si třeba jel, zahledl jste někde ranč a tak jste si šel zajezdit. Jo, že jsem jel v autě. No, že třeba si jako vy sám někde jdete životem, vidíte, že tam jezdí koně a jdete si zajezdit. To jsem o vás slyšel. To jsem, no, to jsem udělal. No? Někdy. <laughs> Jednu? Jo, jo, jo. Ale když jsem měl sebou boty, tak jsem viděl odbočku a tak jsem si říkal, no a tak dám půl hodinky, hodinku. Hmm. A ono je to možný, že od dnešní době protože je to taky komerční hmm. činnost. Takže už nemusíte být v klubu. Divadelním. No, ne, nějakým, <divadelní> nějakým koníářském, a tak dále. No. To, byla, to byla narážka na to, že to je lepší, nebo že to je možná nejlepší, to ne, ale jiný a zajímavější svět než třeba divadelní kluby a bary, a že to je prostě asi víš, víc váš svět, ta příroda. E, teď už jo, ale nebylo tomu vždy. Ne? Tak, ne. No, tak mám, mám. Mám něco za sebou, jako co se týče těchto, těchto věcí, které jste zmínila na, předtím. A, a možná díky tomu už mě teda jak si nějak, ty, nějak ty bary nescházejí. Hmm. Prostě Big Beatová duše, příroda, obsah. A začíná ale k tomu ne... přicházet na klouv té no, duši ale Big ale ten Big to, to není, to, <laughs> já, to vím, není kantry, já vím, já vím vůbec, že ne, ale mám na mysli, že ten obsah je prostě víc, no. Že prostě vidím koně, chci si zajezdit, tak jdu. To je prostě svoboda duše. I k tomu se chci dostat ve vašem hraní, protože myslím, že ji tam máte. A o té duši nemluvím úplně náhodou, protože teď si jednu písničku uh, o duši pustíme. Vaší. Pan Jiří Šmic, herec a písničkář, je naším hostem a teď jsme slyšeli píseň o duši. Uh, tak to je ta písnička, jak jste říkal, že je taková trošku utahaná, že jste ji napsal v nějakém speciálním rozpoložení. No, si na to rozpoložení? To... Ne. Myslím, že to bylo na vojně. <laughs> to je docela odpověď, ano. To, je, to jste řekl, že na koni jste jezdil pro film, naučil jste se jezdit kovbojsky a, a přišli vám koně do života. Bylo něco, co jste třeba pro nějaký film naopak jako musel odmítnout nebo co byste odmítl, co byste se naučit nemohl nebo nechtěl? Nem, nic, no. nic mě nenapadá. Myslíte konkrétně nějakou činnost? Buď se to stalo, no, že po vás, co já vím, něco chtěli, anebo prostě jaká hranice, za kterou byste ve filmu nešel? No, pokud, pokud mám jít do nějakého rizika, tak velmi dobře, zvojili, jak si už jsem si vědom toho, hmm. které situace jsou nebezpečné a vyžaduju jištění. Já jim to udělám. Aha, ale. Takže neodmítnete, třeba nechcete úplně kaskadera, ale. No no, tak na některé věci. V těch stařících, že ten pád, tak to bych, to bych hmm. asi skončil v nemocnici. Musí na to být mladý člověk ano, a ano, někdo, ano, kdo to umí spadnout. Ano, to, ano. ano. Mimo to byl taky víc spanej, že jo. Ale, eh, ale jsou věci, které jsou zvládnutelné, pokud máte jištění hmm. jako správné, ale o tom by spíš hovořili kaskadéři, které, hmm. kteří jsou extrémně opatrní. Hmm. Hmm. Takže asi zranění. A tahle. Když už jsme se dotkli těch staříků, vlastně, ke kterým jsme na začátku směřovali s tím českým lvem, uh, jste ten typ, co pro vás věk nehraje roli, prostě se cítíte nějaký svůj osobní věk, anebo vnímáte lineární plynutí času, vnímáte stárnutí nějakým způsobem? Co já vím, se s ním vyrovnáváte, nebo mu oponujete, nebo s ním souhlasíte? Jak vnímáte čas a svůj život? E, já v, vlastně vevnitř v hlavě to mám, já si nepamatuju nějaký předěly, kde by člověk. No, já se cítím vlastně stejně jako před 50 lety e, v té policii, akorát mám víc informací. Mm -hmm. No a potom, a pak vlastně, mě je 70 let, takže. Mm -hmm. To Ten výkon toho organismu je, je už poznamenaný tím letím, ale nesmíte to vzdát. Jo? Mm -hmm. Jakmile si sednete a zůstanete mm -hmm. sedět, tak už pak budete sedět do smrti. Já vlastně vím, že, že ten sport člověk potřebuje i, aby, se, aby, aby mu ta hlava fungovala. Hmm. To spolu souvisí, že nemůžu jenom no, sedět to a souvisí, tu hlavu udržovat, že prostě jasně, to zatumně. To znamená, kromě koní, na které se už nějaký pátek chystáte a zase do sedla usednete, tak, tak co děláte, jak se udržujete? Ale já nevím, no tak takový, nebo ne, to taková atraktivní mě, já, já jsem parašutista, že jo, no a, a to, mám pilotní licenci. No. To já vím právě, že milujete letadla a, a skákáte, ale nenapadlo mě, Jirku, že byste to jmenoval jako na tu kondici. To znamená, jo, to jsem si myslela, že je víc jako zájmu, vzrušení, adrenalínu. A to znamená, je to i pro tu kondici vlastně? No, kvůli tomu musíte si udržovat kondici, jasně, abyste, jasně. Byl, abyste byl bezpečný sám sobě i, i, tomu v okolí, protože většinou z, těch, z toho letadla jde víc lidí. Hmm. No a potom jako psychicky za první všechny starosti, které máte, když vyskočíte, tak zůstanou v tom letadle. Hmm. No a za druhý vám to pomáhá stárnout, protože Ford, ještě pokud jste schopná jako bezpečně se dostat na zem, tak to číslo, který máte, furt, jo, to neznamená nic. Jak často si jdete skočit? Takže kdy, kdy to jde? Teď je na mě no. zima. Teď je zima. Oni už káčou, ale na mě hmm. na no zima. A na Jirku už mi dobře kdy? kolik musí vydat. No, no tak čím teplají tím lépe. Ono někdy nahoře, já nevím, to máte dole 20 a nahoře je minus 12. No to je to v těch čtyřech kilometrech, kde to vysazují. Takže já mám spíš rád to teplo. No. Je nějaký speciální trénink na tu údržbu, na to, abyste mohl skákat? Já nevím, nějaký speciální posil, posilování nebo trampolína nebo. Ne, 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 ne. ne, ne. ne, ne. Přesně, aby člověk držel fyzičku. Prostě tak a a no. e, Skáčete, jak dlouho, kdy jste poprvé si vyskočil z toho letadla? To už je Co dávno. Já jsem takový víkendový. Kdy byl ten první do... víkend <laughs> tenkrát? To vám nepovím, to bylo to bylo po, nějak po těch změnách, mě do toho vrtal Kaiser, protože on je takový provokatér a přišel s tím, jako jestli si nechci, nechci skočit z letadla, já jsem mu říkám, jasně, takže jo, proč ne? Takže to, to nebyla vaše touha? Ne. Jako, já vůbec tohle ne. potřebuju dělat, ne. Ne, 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 vůbec <laughs> ne. No, jsem si říkal, ta, to zase bude nějaká provokace, to jsem chodil ještě, samozřejmě, jenomže ona to byla pravda. No a skočil s váma ten Olda, nebo jako je... provokoval a nic? No, on má. On, má on má taky. Jenom že on má tu, on má. Tuším, že má nějaké něco přes 30 výsadek. Mm -hmm. no ale pak toho nechal, protože jemu všecko jde. On je strašně jako nadaný a talentovaný člověk. A tak mu to, já nevím, tak mu to vždycky tak nějak, jako Vlastně to mě to nešlo, měl. A když jsem vás do letadla, tak jsem si vždycky říkal, Ježíši Kriste, co tady, co blbnu, co tady dělám. <kly> Teď se mě odevíral, jsem úplně v, vlastně v nemožných polohách a všelijak. A... No, bylo to hrozný, trvalo to, no, nešlo mi to, trvalo to dlouho, furt jsem měl strach. No a to byl ten moment, kdy jsem si, kdy vlastně, když mi to začalo jít, jsem říkal, No tak toho jo, už ne, toho, ne, ne, to už ne... To no. hmm. Máte strach ještě třeba? Může přijít strach? Nebo opravdu už člověk si na to všechno zvykne? Já si to fakt neumím představit, musím říct. Ne, Přesto, tak, to musí být nádherný. Eh, ona určitá míra strachu, já myslím, jako to je spíš, není to strach, ale je to respekt. Jo. Hmm na jaře, když jdete na začátku sezony a jdete na ten první výsadek, tak, tak, jo. tak, je, to, je to opravdu jako takový nabušený. Ale ty hoši, který mají tisíce výsadků a, to, a když je to pět minut do, do výsadku, hmm. tak vidíte, jak oni najednou ožijou. Adrenalin prostě vědě. Začnou si kontrolovat, hmm. jako, jestli jsou v pořádku hmm. a tak dále. Takže protože ty, ty, co jsem znal a ty, který neměli vůbec strach, oni už jsou mrtví. Aha. Takže to funguje jako i jistá Jistě. pojistka? samozřejmě. Druh pokory určitý? Ano. Tomu. Ano, bacha. Mhm. Jo, tak to asi i v životě, ne? Jo, jo, jo. <laughs> Třeba se zpíváním, s hraním. No, nebo v... Nebo vůbec se Slovem divé, divé zvě, zvěře, tak ano. samozřejmě člověk má strach z medvěda. Hmm. Až kdyby neměl, tak... Už je sežeraný. Je nej hlavně ty medvědi nemají žádnou muskulaturu jako na té hmm. hlavě, takže on kolikrát ten medvěd vypadá jako takový jako spokojený Dobrý, médě dobro, a, dobro, a může být pěkně naprdnutý. Jo. Takže... Zažil jste nějakou kolizi někdy opravdu během toho letu, že jste musel, já nevím, záložní padák, co já vím? O jo, tahal jsem dvakrát. Vy to říká se tak klidně, Jirko. Jo, tahal jsem dvakrát. No, tak je to taky zkušenost. Někdo třeba má pět tisíc výsadek a nikdy na záložáku nevysel. No. No. Ale není to nic, nic, co bych musel teda, ale, ale zažil jsem to. A jak tady sedím, tak vidíte, že to dobře dopadlo. No já jsem ráda, že to dobře dopadlo. Jo. Jsem ráda, že tady sedíte. Povídáme si s koněkem parašutistou. Ale to, to, to určitě ne... Koněci mě neberou jako koněk parašutisti mě neberou jako parašutistu. Dokonce jsem... <laughs> Podezřívám muzikanty, že mě ne, neberou, neberou jako muzikanta a herce, že mě neberou, neberou jako herce. A staříci vás neberou jako staříka? E, no, tak to je snad jediný, co mě těší. Takže si povídáme s Jirkou Šmicrem, to by mohlo stačit. Nemusíme jo, jo, to jo, determinovat, jo, jasně, no, to je jasně. Jasně. E, Pochopila jsem dobře, že nejenom skáčete z toho letadla, ale že i řídíte letadlo? Nebo jsem to špatně pochopila? E, no, nejde to zároveň. Jo. No, jak si chápu, tak bylo by to hodně teda už. Tak jako pro Olda Kysera možná. To bych vždycky, vždycky jedno letadlo na výsadek. No, ale jak máte pilotní zkoušky? E, jo, jo, ale na ultralight, jenom. Ale na žádný velký aero. A tam vás navrtal kdo, taky Olda Kaiser? To byl nějaký kamarád od Mirka Kořínka a já už nevím, kde to začalo. Jo, on mě říkal, že jsem blbec, protože normální člověk, když je v éru tak, a který nespad, nepadá, tak z toho neskáče. A on říkal, ne, ty si se na to, ty budeš lítat. Jo. A aniž bych cokoliv tak měl letňanek, zařídil v školu, No, tak když už jsem to měl zařízený, ne, tak jsem tam šel. No. Uh -huh. A když už jsem to dělal, no, tak jsem to dodělal. No, ale jak jste mi správně naznačil, tak toho navrtávání, aby nebylo dost, tak Olda Kaiser, který, jak jsme se dozvěděli, všechno dělá, všechno dělá dobře, tak vás navrtal ještě do jednoho sportu. No, tak no, já už přesně nevím, jak to vzniklo, ale my jsme minulý rok začali jezdit na liže. A vy jste do té doby neližoval? No, ližoval, ale to snad asi 30 let jsem na tom nestálo. No a najednou on říkal, tak jdeme, na lyže a to, no, tak jsme jeli. No, byli jsme i tenhle rok. A co byl váš první kopec, když jste začal lyžovat s Oldou, myslím, po 30 letech? Kam jste věli? Hnedka Alpy nebo Krkonoše? Hnedka, hnedka, Alpy, Alpy. Já Protože, tak na Oldu no, no, no. <laughs> Že to není žádný troškař. Ne, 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 to, nějaký palouk. To no, tak se nám to začíná jako vlastně skládat, čím se to tělo trénuje, že, že, že to teda prostě udržujete to mládí. To jsou liže, skákání, řízení, koně přijdou. No, udržuju mládí, to bych neřekl, já bych spíš řekl, že je odháním stáří. <laughs> <laughs> I tak se to dá říct. vy no jste tak na začátku si jako povzdechl, že je taková ucouraná ta písnička, je to tak hezká. Mně se strašně líbí. Já vám prostě musím Jirko oponovat. No <laughs> Já ne. jsem ráda, že jsme ji zařadili. <laughs> tak ty moc Než hezká. Krásný text. Taky hmm. mi řeknete, kde jste ji napsal? Ta nebude z vojny. E, ta ne, ta ne, ale to vám nepovím přesně. Já k tomu mám takový takový průpovídky vždycky. Hmm, na koncertech. Jako vysvětluju vlastně návštěvníkům to, když mám někde nějaké vystoupení s kytarou, hmm. tak tak jim k tomu dávám távo. Totohle bývá hodně dlouhý. Takže... <laughs> Dobře, tak no to si vás speciálně pozvám, nebo půjdeme na koncert a tam se to dozvíme. My slibujeme celou dobu posluchačům, že se dostaneme k těm staříkům. A já jsem vlastně ráda, že jsme se dotkli nebe a země a zvířat a úplně něčeho jiného. Ale jste mm, vy osobně spokojený, když jste ten film viděl? Protože to se nám hercům nevždycky podaří. I na věci divadlo, i na věci koncert, ale někdy si můžeme sednout a úplně koukat, co jsme to vlastně točili. Víš, co tím chci říct? Jasně, rozumím, ale nebyl jsem spokojený a mně se to ještě nepodařilo. Já, člověk na to jakoby kouká, ale vzhledem k tomu, že je u, u, u toho zrodu, jak si říká, do prčic, tady jsem tam mohl udělat. A tak dále. Jako a... ze sebou, že jste nebyl spokojený. Ano. Jako ze ano. svým, jako jasně. to, co jste chtěl předat. No, ale s no, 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 celkem no, no. toho filmu, jako s vyzněním toho filmu, In, to nemíte pozůdět. E, e, ale taky mám takový, no. jako, ale to je, to je hmm. já to nikomu neříkám. Já no to jasně, já, my to říkáme tak, jenom sobě, jenom to nikdo neslyší. Já to, to, to tajím, ale samozřejmě, že mám výhrady vůči a myslím si, že by, stejně jako já, bych mohl. Tam udělat víc, tak všichni. Protože na 100% si myslím, že se nedostane nic. Možná voda. Když <laughs> nic se není váži. ideální. No. <laughs> Ale vy jste někde říkal, že je dobře, že věci nejsou úplně ideální. A nevím, kde to bylo. A vás jsem to slyšela říkat. No tak to je princip evoluce, že jo, aby se, aby se to furt kazilo a opravovalo. <laughs> že to vede k lepšímu. To nevím. Tak je to ne... princip evoluce, tak, tak, jo? No, vede to ke složitějšímu z hlediska vědomí toho, co my jsme schopni pojmout hmm. jako mozkem, ale jinak ne vždycky ta evoluce prostě má ten, vždycky hmm. to narazí potom na nějakou stěnu a musíte začít od začátku. Hmm. Nemáte pocit, že teď trošku narážíme na stěnu jako společnost? ale tak já to nevidím tak dramaticky. Když si přečtete Starý Řím, třeba Petronie a tak to, to tak, tak daleko myslím, že ještě nejsme. Ještě nejsme. A že to, ale blíží se to. <laughs> ano. Já, když se vrátím k tomu filmu, já se to sama opravdu nevybavuji z té historie, tak si první spolupráce s Ládou Morkvičkou to nebyla, nebo se Byla úplně ano, první? Úplně první. No tak, jako já jsem úplně myslela, pak říkám, ty holka, ty nevíš taky všecko, co kde bylo. Tak vážně první, no jaká byla? Ano. Jste, já nevím. Jak jste se potkali, myslím, jako chlapi, myslím, jak jste si rozuměli mimo plátno, jaký to bylo? No, tak my jsme si nějak tak jakoby padli, uh -huh. padli do do docela. Jinak jsme tak nějak na, na té společné vlně to hmm. nějak chápali, my jsme byli starí, režie byla mladá, no a tím pádem my jsme se dostali do pozice, kdy oni jim spousta věcí nebo nároku, který na nás měli, hmm. tak jim nedocházelo, že už jsme starý. Jo. No, to je, já právě se chtěla zeptat, jestli právě vás jako naopak říkali si, máme tu už ty, ty dva bardy, ty herce, budeme trošku šanovat pozdní nástupy, něco, anebo jako naplno to na vás napálili? Ne, to, to je prostě jako žádný takový tohle, ne, <laughs> ne. to pak, je spoustu věcí, ten Láďa teda do toho šel jako lev, jo, já jsem aspoň se vozil na vozejku, jo. Ale když to on musel hodit a tak dále, a ten bojoval statečně. Takže brzké nástupy, nočky, všecko tohle jste ano. si užili. Kolik strach měli těch natáčecích dnů? Tak to nevím, to bych to si nevíte. musel… To, to, už a bohužel... ale to není vůbec podstatné. Podstatné je, co vzniklo a podstatné je, že nám se to líbí. A... <laughs> že no. vy jste dostali cenu. A chápu osobní tvůrčí nespokojenost, ta evolučně vede k dalším dobrým výsledkům. Jirko, já se musím rozloučit, přestože bych povídala a poslouchala váš krásný, krásný klidný hlas. Bych Bíťáka. O. Kostička na památku skleněná, že jste byl mým hostem. Moc si toho vážím a... Kostička, tak vás ať, ať na vaší cestě je to, co má být. Ať už budete lítat, jezdit na koni, skákat nebo ližovat, anebo vás někdo navrtá do něčeho dalšího. Hmm. Dobře, děkuju. a tu, tu kostičku si dám hned vedle toho lva, protože vím, že je to stejný materiál a že se nepoperou. Nepopero. Míte se hezky. Děkuju. Naším dnešním hostem byl pan Jiří Šmicer.